Dobrý den, vážení diváci. Možná si říkáte, kdo jsem a co dělám před kamerou. No, asi mě znáte s očima metrobusu. Jaký problém vidím v Sherwoodu, kde by opozice Prahy mohla namítat se od něj. Jo, to jsem já. A nemusíte se bát. Jsem kameraman a stříhač na metrobusu, takže moderátor víckrát nebudu. Ale letos o prázdninách se mi naskytla příležitost letět do Austrálie, konkrétně do Sydney, a tak jsem si řekl, že bych pro vás mohl natočit video. Takže tady máte můj poslední místup. Já se jmenuji Frado a vítám vás u dnešního vlogu. Ale abyste se neztratili, budu vám teď a v průběhu videa vysvětlovat, jak to v té Austrálii funguje. Protože je to přece jenom něco jiného než Česká republika. V Sydney je 9 linek vlaků, které jsou označovány jako linky T. Pak tam jezdí i přívozy a ty mají 7 linek. To se označuje jako ferry. A tím pádem, písmenem F, mají tam i tramvaj, ta se označuje jako light rail a je pouze jedna linka. A pak i nově vybudované metro, které je staré 2 měsíce a to má taky jednu linku. K tomu všemu tam jsou i autobusy, ale v tom je takovej bordel, že to vám tady asi neřeknu. Zajímavosti u těchto vlaků jsou sračky. Ty se přehazují podle směru a nepřehazují je personál, ale přehazují je sami cestující. Takže třeba, když vás cestuje 6, tak si to můžete přehodit a vidíte na sebe. A pak, když vystupujete, tak se pak z jiný cestující může přehodit zase zpátky. Neuvěřitelné. Tady na Villiardu u exitu 4, ale v podstatě u všech moderních stanic vlaku, můžeme najít tyto obrazovky, které nám určí, kdy jaký vlak jede a za jak dlouho, anebo rovnou, když chceme třeba do Central, na stanici Central, tak tady rovnou vidíme, odkud jedou vlaky a za jak dlouho. Tramvají, tak mě ani napadlo, že tady v těch dopravních prostředcích jsou revizoři. A teď jsme jeli a za námi stáli prostě dva ofisři, prostě pracovníci dopravního podniku a já jsem si říkal, co tady dělají. A potom prostě najednou zavřeli se dveře a oni prostě ukažte průkazky. Jak jsem již zmiňoval, Sydney má tramvaje. A já právě jsem na jedné z budoucích částí této tramvajové sítě, protože teď má tramvajová síť pouze jednu linku, ale jak jsem koukal do mapy, tak by se měl rozšiřovat.
dráhy se nacházím na lodi. Lodě jsou v podstatě normální dopravní prostředek tady v City, městský, a označují se tady jako F, jo, linky F1, F2, F3, u nás v Praze to je P1, P2, a já se zrovna nacházím na lince F1, která jede ze severu Sydney do centra k Sydney Opera House, a jsou to jako normální lodě, jo, tady v Praze to jsou pramice, a, nebo je něco jako pramice, a tady to jsou normální lodě. No a ty lodě jsou dobře vybavené, jo. Jsou tady zásuvky na nabíjení telefonu, tady strašně moc míst, sedačky se nedají otáčet, a jelikož to je obrovská loď, tak tady musí být i jakože posádka, takže tady dost členů posádky, třeba já jsem viděl hned 5, 6, a to teda znamená, že tady třeba mají i obchod, jakože bar, a tam si můžou lidi koupit různý občerstvení, pití a takové věci. Metro v Sydney je otevřeno 2 měsíce a v podstatě splňuje všechny požadavky pro metro D v Praze. Je tu oddělené nástupiště od kolejí pomocí skleněných dveří a stěny. Metro je bezpilotní a všechno je automatizované. Na rozdíl od pražského metra je metro v Sydney napájeno z horní troleje a ne z třetí koleje. Takže když jsem to viděl poprvé, tak mi to připadalo, že přijede vlak a ne metro. Ještě jsem zapomněl zmínit, že se tady prodlužuje metro, které by taky potom mělo jet které by mělo jít přes centrál a ještě někam tam potom pokračovat. Takže 13 stanic není konečný počet. Právě se nacházím na centrální stanici Sydney. Je to takový, jako u nás v Praze, IP Pavlova. A jezdí tu spousta autobusů, asi všechny linky metra. A hlavně tu je centrální hlavní nádraží, takže když jste někam vlakem, někam na dálkový vlaky, tak je to odtud. Za mnou, se nachází hlavní nádraží Sydney. Je zde v podstatě i autobusový terminál, tady můžete vidět ty dva Irisary. We'll be right back.
doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, můžete zanechat pod videem nějaký dotaz či normální komentář. Ještě dodám, že v popisku máte několik postřehů, které jsem pochytil, ale do videa se nevešly. Nezapomeňte nás sledovat na Instagramu a u dalšího videa ahoj.